Čau, tady Jura, hele. Za tým CT Freedom. Jsem na Řásný, rybník Podový, je to soukromá voda. Ryby tady jsou větší. Včera jsme přijeli s mačelkou. Kolem 3 hodiny odpoledne. Odpoledne jsem si tuty, napojil jsem, za půl hodiny jsem měl malou jí. Takovou malou drobnou jízdu, nic moc, to nebylo, pak to pustila kvatovej. No, pak už nic nepřišlo až večer, kolem 12. hodiny, jízda jako prase, vyběhl jsem z divadu, co jsem se vyběhl to učil, myslím, že je upad, že jo, úplně nějaký malý zvedek. No, pak půl, hodina a půl klid, v noci bylo půl druhý jízda, zase jsem, i tak jsem, no, kopr. Takových, ani jsem to nevážil, to nemělo cenu, to asi mělo 5 kilo a takových 65 kg, takže jsem říkal, že ustupuju od vážení, protože to bylo zbytečný, jako. No a ráno, na dneska ráno, teďkom, tak usup po 9. Sedím tak na kutu, normálně to tam jedu na svítěné kutu, svítě se položil pěkně dolů, tak jsem tomu přiběhl, zaseknul a vytáhl jsem si nádherný lese teda. 115 cm, ale vyvážel jsem to, protože jsou ty 4 hodiny. Takže jsem upojil jsem ho vodou, vyhrál jsem háček a upojil zpátky do vody. Takže asi tak. Dneska je sobota, teďko večer, co jsem se dělal, posledy bylo půl šestý. Za tu dobu tři malinká přijde, všichni rozjezdy dávám a vidím na krásný vzdy tady na podrádu. Ale všechno prostě malý, hned to upadlo, takže jsem tam dal malou kouli. Dal jsem tam kouli, banán, ananas od Tomáše, od H2O Bites, pro Tomáše dělám testa, tak jsem tam dal tuhletu 17 kouli. No a teďkom přišla jízda, hned jsem se vytáhl kapra. No to nebyl kapra, to byl kapřík, tak 45 cm. Takže jsem z toho, ale dobrý no. Takže teďkom na podjáku, dobrý no, voda pěkná, jo, až na ten vítr, tak to docela valí, takže jsem strašně spokojený. Tak jo, hele, čau, za tým Karp tým Freedom Jura.